den, já vás vítám u dalšího dílu Módy bez mola. A dnešní díl bude specifický a speciální. Trošičku se vrátíme ke kořenům, protože nastává chvíle, kdy jsme vždy, každý rok, dělali přehlídku. Nelze ji dělat, vy to dobře víte. Nelze ji dělat ani venku, bohužel, protože vždy používáme zhruba 10 žen a nemůžeme se tady schlukovat, takže se všem omlouvám. Ale tento projekt Módy bez mola vznikl právě díky tomu, že jarní přehlídka se nemohla konat. Proto název Móda bez mola, což je vlastně to, že jsme nemohli uspořádat přehlídku, ale zároveň to značí úplně něco jiného. Mnoho z vás se k nám připojilo později a já bych to tady ráda zmínila, protože za Módou bez mola je velká myšlenka. Je tam myšlenka vnímat sama sebe bez všech těch molů, bez všech těch nánosů. Nánosů špatných, negativních pocitů o sobě sama, nesebelásky a tak dále, takže bez nějakých předsudků. Móda bez mola je vnímání sama sebe bez předsudků a bez ublížení, které jsme si nazbírali celým svým životem. Proč o tom teď vůbec mluvím, když je za mnou tak nádherná kolekce? Ono to všechno spolu souvisí, milé ženy. Jde o to, že víte, když vám každý den někdo bude říkat nějakou informaci, například, že máte ošklivé nohy a vy nejste dostatečně silná na to, abyste pochopila, že to tak není, tak věříte tomu člověku a věříte mu slepě. Je to třeba váš táta, nebo třeba vaše kolegyně v práci, nebo vaše sestra. Kdokoliv z vašeho okolí vám může, prosím, nevědomně, anebo vědomně, říkat tyto negativní informace o vás. Nejprv si říkáte, že nohy vlastně máte hezké, že to není pravda. Za chviličku se vám to takzvaně vrije pod kůži. A když vám každý den budu opakovat, že máte ošklivé nohy, tak se myšlenka nebo slova stanou realitou. A vy už si na věky věku budete myslet, že máte ošklivé nohy. Tak jednoduché je vás přetočit, kam člověk potřebuje, nebo například nevědomky ublížit ostatním lidem křivým slovem, nějakým soudem, nějakým molem, kterému mu takhle vsunete do hlavy a on se tam zapouzdří a už pak nepotřebuje nic víc než vaši mysl, která toho mola rozšíří a on se dostane do každičké buňky vašeho těla. Pak vidím ženy, které jsou zdecimované a už si o sobě skutečně myslí, že jsou třeba ošklivé, tlusté, nepěkné. Každá žena je krásná. Každá žena je diamantem. Každá, skutečně každá. Jenom ne každá měla to štěstí na to být v takovém prostředí a vyrůstat v takovém prostředí, které by podporovalo krásu a lásku. Ne každá si vybrala profesi tak, aby byla ve svém. To znamená, třeba šla do banky a chtěla dělat v zahradnictví, pečovat o květiny, ale rodiče ji tlačili do toho, aby šla do banky a tak vystudovala ekonomickou školu, dostala se do té banky a cítí se tam frustrovaná a nešťastná. Těch příkladů a životních příběhů, víte, za těch 15 let, co dělám s ženami vlastně v módě, kdy vám kolikrát kabince řeknou spoustu věcí a svěří se se spousty bolístkami, tak já vnímám jako velké poselství vám všem, které jsou na druhé straně a možná náš pořad vnímáte úplně jinak, než vlastně původně bylo zamýšleno. My chceme ukazovat tu módu tak, aby každá z vás si tam našla to svoje, ale zároveň pomalu rozpouštět ty předsudky, moly a nánosy, které jsou vám podsouvány. Nezapomeňte, že někdy stačí jedna věta. Jedna věta a vaše mysl je rozvine do konstrukcí a pseudokonstrukcí a najednou si myslíte, že jste třeba ošklivá, ani nevíte, jak jste k tomu přišla. Zkuste se zamyslet, jestli to není jenom klam. Zkuste přemýšlet nad tím, že ne vždy to, co vám ostatní říkají, je pravdou. Zkuste
jít dovnitř a říct si, že jste krásná zevnitř. Zkuste to otevřít, protože svět potřebuje zářící a otevřené ženy. Svět potřebuje ženy v plné síle a ne ženy, které jsou zdecimované vlastně vlastníma myšlenkama, které se nezakládají vůbec na realitě. Nezakládají se na podstatě toho bytí na tomhle světě. A to je škoda a nemáme tolik síly, kolik bychom ji potřebovali. Já děkuju, že jste doposlouchali až sem. Chápu, že pro někoho to může být hodně abstraktní, ale mám velkou potřebu vám v tuto chvíli říct tuto myšlenku, jak vznikla móda Bezmola, co je jejím posláním a proč to všechno s celým mým týmem děláme. Je to vlastně toto, aby jsme otevřeli aspoň ty, které jsou připravené na to vnímat sebe, vnímat krásu, okouzlovat se tou krásou, dostávat skrze ní sílu a růst. Růst vevnitř, růst sama v sobě. A možná si řeknete oblečení, to je přece povrch. Dokud existujeme v hmotném světě, můžeme si na sebe šáhnout, tak přeci oblékáme naše tělo a když se milujeme, oblékáme ho do toho stylu, který cítíme, že je náš. V tom stylu záříme a v tom stylu dokážeme otvírat další ženy a další děti a muže dokonce k tomu, aby ten svět byl zahřivější a ne čím dál šedší a tmavší a těžký. Takže toto je takové poslání a teď pojďme k té nádherné kolekci, která je dneska za mnou. A vidíte, že je zajímavá, protože je rozdělená do tmavších odstínů černé, takže zimy zajásají, zimní typy. A potom opět do odstínu camel a do odstínu třeba skutečně teplejších, jako je tahle zlatomangová nádherná barva, tak teplejších tónů. Velkým nešvarem je dávat věci dovnitř. Ano, pokud trávíte každý den v posilovně, máte skutečně nádherný vysportovaný pas, tak si můžete dát mikrotilko na to tuhletu sukni saténovou a bude ta silueta jako na figuríně nebo na paně, která je tady za mnou. Kdo porodil 3 děti jako já, tak to bříško už nebude mít takové, i když si řeknete jo, vám se to povídá. Není to pravdou, ani já nenosím saténové sukně takto, jak jsem vám vysvětlila, ale samozřejmě, že pracuju tak, aby ta silueta vypadala dobře. Já jsem ráda, že jsem vám to mohla ukázat i na vlastně věkově rozdílných ženách. Protože častokrát slýchám v kabinkách dalšího mola a to už si nemůžu dovolit, já už jsem třeba starší. Jeden z našich dílů se jmenoval Věk je jenom číslo. To je přesně ono. Prosím vás, žena může zářit v 80 a být plná energie a entuziasmu. A může nosit to, co se jí líbí. Samozřejmě trošku upraveně, v jiné verzi, ale může. Je to jenom o tom si s tou módou hrát. Takže si pojďme ukázat, jak nosit trendy kousky věkových skupin, jako je moje kolegyně a třeba já. Například tenhle ten hit, trend, který ovládl Instagramové profily a vůbec celosvětově, jsou kožíšky na vrcholu. Tak si ukážeme, jak s ním pracovat, když vlastně je vám třeba kolem 30, 40 a pak víc. Protože opět říkám, věk je jenom číslo. Výhoda tohoto kožíšku je, že on je skutečně teplý, neprofoukne a má velmi, velmi příjemný chloupek. Takže teď si ukážeme, jak stylovat tenhle kožíšek.
Dalším kouskem, o kterém musím hovořit, je tato halenka, která má pružný tyl. Je to velmi zajímavý materiál, který je prosvítavý a do určitého věku, kdy se cítíte, noste krajkové podprsenky, buďte sexy. Když už se necítíte, ale chcete nosit tuto halenku, tak je velmi, velmi výhodná, protože je transparentní, to znamená průsvitná. A když pod to dáte tílko, tak ty vaše nedokonalosti, které pořád máte v hlavě, tak vlastně schováte pod ten tyl a pořád můžete zůstat rafinovaná, sexy. Ale zahalíte třeba to, co už nechcete ukazovat a vůbec se tím netrápíte, protože jste chytrá a víte, že když na to dáte tenhle tyl, tak nemusíte řešit ty vaše niance v hlavě. Takže nádherná, naddimenzovaná, kohoutí stopa v krásném střihu, v ženskosti, měkosti. No a k tomu prostě barvy karamelu, barvy lesní, lesní zelené, smaragdová, je to kouzelný kousek. No a když už jsme u toho materiálu, tak já vám musím skutečně představit tuto sukni, protože je to dlouhá sukně z kaskád, ze tří kaskád, v pase pružná, hladká guma saténová. Ať už budete nosit nahoru opasky, nebo necháte vyznít tuto hladkost té gumy, je to v pořádku. Tady vidíte, že mírným nařasením se právě břišní partie trošičku schová. Takže tady klidně můžete nosit úplné roláky dovnitř, i když bříško nemáte úplně zpevněné. A ty z vás, které milujou tyhle ty záležitosti, ale prostě jste třeba typ jablíčko a skutečně nemůžete dát tu věc dovnitř, protože to třeba upozorní na to, co není až tak hezké. Dámy, je to o tom ukazovat to, co je na vás nejkrásnější a to, kde by mohly vznikat ve vaší hlavě ty mindráky nebo moly, tak vlastně trošičku upozadíme a tím pádem ten konečný look je prostě překrásný. Když máme typ postavy jablíčko, tak nahoru dáváme právě třeba svetříky nebo něco přes. Vždycky pamatujte něco přes. Nebo si spojíme tyto dva kusy dohromady a necháme halenku přes, vůbec nevadí. Jo? Ty, co mají přesýpačku, si ji dají dovnitř, naopak, protože kdyby si to dali přes, tak jakoby srovnají tu postavu a neukážou na sobě právě zase opět to nejkrásnější. Takže ta móda tím, jak je variabilní, tak každému z nás přináší něco exkluzivního, zajímavého a krásného. Celé této kolekci, jak vidíte za mnou, k těm barvám tofí a hnědých odstínů, je nádherná tahleta. Já vám ji takto přiblížím, abyste viděli ten tón. Je skutečně taková sofistikovaná, lehce kombinovatelná, ať už pro zimní typy nebo typy, které jsou studené, kontrastní. Je výborná černá, když to dáme dohromady. A nebo teplejší tóny dají zlatistou, camel barvu, nebo takhle spojí s halenkou, vypadá to velmi hezky. Opět, když dáme camel kabát a k tomu tuhletu barvu, vidíte, jak je to harmonické a čisté. Musím představit hvězdy. To jsou skutečně hvězdné sukně. Protože když se podíváte, tak satén se nám vrátil na plné obrátky do módy. Saténové sukně jsou vrchol ženskosti, protože když jdete, takhle s váma jakoby plujou. Tím pádem za váma jde závan ženské energie. A mám ji teda takhle v barvě zlatisté do manga a barva, která je taková jakoby bordo, ale mírně do tepla. Opět, když jste teplý typ, dáváte tón do tónu, můžete si hrát s odstíny camel, pokud jste studený typ, je dobré nahoru dávat neutrální barvy, jako je třeba černá, nebo odstíny, které vám trošku lichotí obličej. Nenechat se strhnout tím pocitem, že teda nahoru dám nějakou žlutou, protože když budete ten typ, který je studený, tak vám udělá u obličeje neplechu a vystoupí vám něco, co tam vůbec nemáte a to nechceme. Tyto sukně jsou skutečně jakoby ke kotníkům, jsou dlouhé a nosí se k ním dlouhé oversize svetry, nosí se k ním pufové mikiny krátké, jaké jste viděli v minulé kolekci, takže dá se s tím krásně hrát. Všechny kožíšky, které za mnou vlastně vidíte tady na bystě, tak všechny tyto kožichy, které mají zkrácené délky, vestičky, které jste si nakoupili, tak jsou velice krásné tady k těmto saténovým sukním. Jako kontrast chloupku a vysokého luxusu v té hladkosti a jemnosti. A já se dostávám ke koženkám a kůži.
Už v jednom díle jsme se vykládali o tom, jak je kůže aktuální. Jsou to všechno, prosím vás, ekokůže, není to kožené, to bych ráda podotkla, ale jsou to výborné materiály, které se dají různě vrstvit, podvlékat, takže pod to klidně můžete vzít teplé punčochy nebo třeba i legíny, jo, můžete to navrstvit, až pak bude zima, dá se s tím pracovat. Tyto jsou úžasné, protože jsou do pasu, vidíte, že je to trendy záležitost, jsou volné, takže kdo nemá rád ty vyštíhlené siluety, tak ty to budou vypadat skvěle. A výborně vypadají na nižších postavách. Musím říct třeba 165 cm, 160 cm skutečně sluší nižším postavám, aby ten pas byl skutečně v té pasové lince. A pak dáváte věci nahoru a nebo dovnitř. Když chcete, aby ta pasová linka zůstala krásně viditelná, dáte dovnitř. Když chcete, aby to bylo zase trošku jinde, tak dáte klidně delší a oversize věci. Je to vždycky o tom, jaký typ postavy máte, jak jsem říkala. Pokud mám krásné štíhlé ruce a nohy, ukazuju toto. Pokud obráceně mám třeba trošičku širší paže, širší stehna, tak ukazuju nádherný výkroj mezi pasem a boky a to udělám tak, když ty věci dám dovnitř. U kůže ještě zůstaneme, protože vidíte, že tento díl je plný skutečně jiných věcí a vy víte, že máme rádi jiné věci. Právě proto, abychom ukázali, že ta móda může být variabilní a jiná a že každý je schopen si najít to svoje jiné, není nic horšího, než když vidíte všechny lidi oblečené ve stejném. A přitom každý ten člověk je individuálně krásný, protože každý diamant je jiný, tak každý člověk je jiný. Proto určitě spousta žen řekne, je, to bych si na sebe nevzala, a spousta žen zajása konečně. Tyto nádherné trenčkoty, kabáty, je mi jedno, jak tomu budete říkat, ale každopádně je to vyštíhlená záležitost, v lakovaných efektech, v černé, dramatické. Pokud chcete tuto dramatičnost zjemnit, doplňte ji vyloženě úplety. Když vlastně přidáte k tady tomuhle lakovanému materiálu něco, co je pletené, je tam pletáž, tak ona se zjemní. Pokud budete přidávat výrazné barvy, jako je červená, fuchsiová, ostře zelená, tak tu dramatičnost naopak podpoříte. Napadla mě ještě hořtičná žlutá, která je tamhle za mnou. Tady vidíme vlastně tu fuchsivu, takže když to dáme k sobě, dramatičnost vzroste. Čím je materiál lesklý, ještě k tomu například další kůže, tím víc to tvrdne a začíná to být skutečně velké drama. Ale růžové úpletové šaty nebo třeba camel úpletové šaty pod takovýhle kabát jsou úplně normálně nositelné a nemusíte tam vytvářet až takové drama, když ho sama v sobě nemáte. Pokud ho máte, tak ho tam dejte. Co kus, to exkluzivní záležitost. Estelle, řecká firma, letos udělala tak krásnou kolekci, že já o ní prostě hovořit musím. Takže na jedno rameno záležitost je to vlastně top, který si můžete takhle v pase stáhnout páskem. Velice ženský, sexy kousek, který v tom šatníku zůstane mnoho, mnoho let. Pro zjemnění kožených efektů tady máme třásně. Třásňový materiál, který ten svetr možná vypadá, že jako hodně oversize, ale není. On je vyštíhlenějšího charakteru a ty třásně tam dodávají ten efekt toho luxusu. Já bych ráda upozornila, teď napnou ouška hrušky, typ postavy hruška, kdy vlastně tato lodička, ona je docela hodně krásně otevřená, takže nádherně rozšiřuje partii ramen. A pokud někdo potřebuje odpoutat pozornost od spodní partie, tak tyto svetry jsou velmi, velmi vhodné, protože vidíte, že ještě mají aplikaci tady vlastně takové kamínky a u toho je perlička,
Tím pádem veškerá ta pozornost jde nahoru, tak jak potřebujeme u těch hrušek skutečně tahat tu pozornost nahoru, aby se nám vyvážela postava a staly se z ní vlastně přesýpací hodiny. Můžete, nemusíte, je to vždycky všechno o vás, ale toto jsou dobré fídle. U hrušek ještě zůstaneme, u ty postavy hruška. Další kousek, který by se jim hodil do šatníku, tak je tento. Jakékoliv nařasané rukávy v této hlavicové části toho rukávu vždycky rozšiřují ramena. Takže když se podíváme, tak skutečně nádherně zpracovaný stojáček, který ale neškrtí. Není to takový ten choker, který vás úplně přiškrtí. A slzička, která dodává trošičku sex appealu. Některé z vás nosí do práce kostýmy, musí nosit ještě saka třeba klasické, takže toto je halenka, která právě do těch sak vypadá velmi dobře, ano a nejen samozřejmě do nich. Takže kdo má ty postavy hruška nebo třeba i přesýpací hodiny, velmi, velmi krásné kousky. A když jsme u vrcholných kousků a vrcholné módy, tak opět plize, si řeknete, jejda, má netolik plizovaných sukní. Ano, letošní kolekce skutečně skýtá velké množství plizovaných sukní. My jsme za to rádi, protože sukně se nám vrátily do šatníku, je to ryze ženská záležitost. Nosí se s teniskami, nosí se s nízkou obuví, ale můžete i k lodičkám. A jsme za to velmi rádi. Tady je luxusnější kus, který zase opět evokuje jakési drama v sobě. Je to naplizovaný satén, kde je naplizovaná také francouzská krajka. Hra s silonkami, které mohou mít různé odstíny, tím pádem skrze tu krajku výjdou ven. Bude to velmi krásné. Je to čistě o vás, jak moc si troufnete na různé barvy. Ale tato sukně vám v šatníku zase vydrží dlouho a nebude podléhat žádným modním trendům ani diktátům. Je toho hodně, co by člověk ukazoval. Nedá se úplně všechno, ale tento plášť, kabát, trenčkot je ryze nutný vám ukázat, protože tentokrát Lauren Vidal udělal něco, co je jiné. Je jiné, je skutečně jiné. A je to kabát, který má naplizovanou jednu polovinu, i v zadní části je to přesně jedna polovina, a druhou část má hladkou. Pro vyznění tady toho plize je vlastně celá tato část, kde máme druky zakryta, takže je to minimalistické pojetí. A možná se vám takto zdá, že je široký, ale tou vazačkou vy si krásně zdůrazníte pasovou linku, a v podstatě vypadáte ještě hubenější než jste. On je takový jako zajímavě řešený, že ubírá kilo. Někdo to chce, někomu je to jedno, tak pro ty z vás, které třeba by chtěli trošičku opticky vypadat štíhlejší, tak tento kabát vřele doporučuji. Nárameníky, které opět ukazují na ten trench coat, který byl zákopovým kabátem a byl vlastně z bojiště, tak jako tady je to samozřejmě do té ženské podoby trošku upraveno. Ale skutečně zase další kus, který do toho šatníku, je to prostě investice, kterou můžete vytáhnout za 10 let a budete vždycky vypadat skvěle. Je to to, abyste ženy chodili tak, abyste vždycky vypadali úplně jako nejlépe, jak dokážete. Nechoďte jen tak, to pak schazujete i svou vlastní hodnotu. A vím, jsou některé chvíle, kdy je to těžké, máte spoustu problémů. Tíží vás u srdíčka, ať už rodinné problémy s dětmi, cokoliv, s partnerské, životní, ale když se hecnete, oblečete se a najednou získáte sílu zvenku a ona takhle proudí dovnitř, tak dokážete skutečně vše, protože ženy jsou silné a dokážou věci, o kterých ani netuší, že dokážou. Já vám děkuji. Já vám děkuji, že sledujete tento pořad. Jsem moc ráda, že jste s námi a že aspoň některé z vás tam na druhé straně moje slova třeba zasáhla, možná jste si něco uvědomili, možná už to dávno znáte a pracujete na tom, abyste zářili ať už zvenku, dovnitř a ven, anebo obráceně, je to jedno, je to skutečně důležité pro nás všechny, aby jsme se potkávali a věděli, že si nejdem po krku a že se my ženy dokážeme podporovat a udělat takové společenství, které povznese i naše všechny muže, které máme moc rádi.
A dneska to bylo takové povídací a vlastně jsem to takhle vůbec neplánovala, ale někdy to tak přijde na vás, že musíte říct něco ze sebe. A tak vám děkuji. To je asi všechno, co ze sebe dneska řeknu. Samozřejmě na www.lagabriela.cz teď najdete spoustu těchto krásných kousků, včetně úžasných doplňků, rukavic, které budou jistě brzy potřeba, už nám ty teploty jdou dolů. Takže udělejte si třeba radost nějakým krásným kouskem, třeba rozsvíťte svůj šatník něčím od nás, anebo se nechte inspirovat. A já se těším příští čtvrtek opět na viděnou tady na YouTube La Gabriela. A už vám můžu napovědět, že půjdeme do bund a budeme se vykládat, jak se vybrat správně bundu, plášť, kabátek. Takže hodně to bude zaměřené na ty teplejší svršky. Takže kdo třeba zvažuje koupě bundy, tak bych doporučila si nás třeba shlédnout příští čtvrtek. No a ještě takové malé rozloučení na konec.